Hodně hlasitě dnes o sobě dali vědět farmáři ze severu Moravy. Do ulic vyrazili i se svými traktory. Nelíbí se jim, že oproti západním kolegům dostávají nízké dotace. Hodně papírování, malé výdělky a drahota. Zemědělcům z Moravskoslezského kraje už došla trpělivost a vyrazili protestovat. My opravdu nemáme čas sedět v papírech a vyplňovat spoustu nařízení a podmínek. To mi přijde už jako buzerace. Každý večer většina z nás končí u počítače vypisováním nesmyslných lejster, které stejně nikdo ani nekontroluje. Upozorňují hlavně na výši dotace. Kvůli nim prý ruší chovy prasat nebo kácí ovocné sady. Všem teď z Bruselu ministr zemědělství vzkázal, že pro ně z unijního rozpočtu bude více peněz. Máme připravený budget, balík 200 miliard korun na těch 5 let. Je to ročně o 4 miliardy korun více. S 2,5 miliardovou státní dotací by si tak čeští farmáři měli ročně rozdělit asi 43 miliard korun. Navyšování dotací ale kritizují někteří analytici. By bylo dobré, aby si naši zemědělci uvědomili, že prostě po roce 2027 dotace do zemědělství klesnou, ale klesnou v celé Evropské unii. A už i proto by bylo dobré, aby naši zemědělci se na tuhle situaci nějakým způsobem připravovali. Farmáři kritizují i stále větší zábor kvalitní zemědělské půdy. To chce změnit i ministerstvo zemědělství. Po 20 letech bude legislativně ukotvena ochrana té nejkvalitnější půdy. Farmáři mají strach i z navýšení pronájmu pozemků. Daň z pozemku se má zvýšit, takže majitele pozemku okamžitě co udělají, tak budou volat zemědělcům, že chtějí navýšit nájem. Sklidnit nespokojenost chce ministr Výborný osobně, a to v pátek na jednání agrární komory ve Větrném Jeníkově. Petr Zapletal, televize Nova.